hlavní roli. V českém znění Věra Galatíková. Prožít si své peklo. V českém znění Luděk Munzar, Pavel Trávníček, Karel Houska, Jan Přeučil, Petr Pospíchal, Jorga Kotrbová, Petr Oliva, Hana Talpová, Vladislav Županič, Marie Marešová, Oldřich Janovský a další. České znění, filmové studio Barrandov, dubbing. Zvuk Ivo Novák, střih Jana Boháčová, vedoucí výroby Věra Grajfová, české dialogy Zdena Psůtková. Režie českého znění Marie Fronková. Halo? Otevřte mi, pane, rychle, prosím vás. Pospěšte si tak rychle, prosím vás, no tak. Co to znamená? Co tady provádíte? Prosím vás. No máte doklady, kam jdete? Já vás znám, vy jste televizní hlasatel. Pane, prosím vás, pomozte mi. Musím se dostat na obrazovku. Je to nutné, okamžitě. Je to vážné. Dobře, dobře, madam, ale co se vlastně stalo? Víte, někdo unesl mou dceru. Unesli mi dceru. Tak ať ho dají hledat, sakra. Co je mi do toho? Máte přece plánek, dobře víte, kde kdo sedí, ne? No jasně, když ho vyrušujem, tak to nutné je. Neviděli jste Pascala? Moc mě to mrzí, ale je to příliš velká odpovědnost. Nemůžu to vzít na sebe. To je věc ředitele. Hned tady bude, divadlo je blízko. Brunel do projekce. Je tam Versailles. Pořád obsazeno. Takže dnes 4:30 odpoledne vaše dcerka normálně odešla ze školy. Na hodinu klavíru, ano? Elektrikář do 220. Brignon má volat 407. A ve 5:45 vám únosce telefonoval do manželových garáží? Ano, do garáží. Pracuji tam s mužem. Ale on chtěl mluvit se mnou. A co říkal? Říkal... No tak dejte nám pokoj. Vypadněte, sakra. Co říkal? Prosím vás, musíte něco udělat. Říkal, že holčička je s ním, že jí nehrozí nebezpečí, pokud nezasáhne policie. Pak ještě... Romeo volat 407. Není tam Pascal? A pak ještě slíbil, že mi zavolá v 7:30 domů. Šlo o peníze. Halo, tady je televize Informace. Prosím pana komisaře Bolára. Mám Versailles. Haló? Ano, pane řediteli. Je to Maňan. Volá z auta. Dobrý večer, Henry. Odpuste. Dám to Noel. Všechno vám vysvětlí. Ano. Dobrý večer, komisaři. Tady je Lacoste z televize. On jde? Mám tu v kanceláři jednu paní. Paní? Jsem Žirárová. Paní Žirárovou.
Jsem přesvědčen, že mluví pravdu. Ovšem, vy jste byl pověřen tím případem. Ano, pane Lacoste, ovšem celá záležitost. Máte s sebou nějaké fotografie vaší dcerky? Ano, Kdyby to šlo hned. teď do vysílání, tak si nějakou musíme vybrat. Ano, ano, to chápu. Děkuji. Louis, volat 3336. A kterou byste vybrala vy? Myslíte, že to bude vážně lepší? nevím. Snad tuhle. Ano, Tohle? tak dobře. Děkuji. To jsem chtěl vědět. Výborně, pane komisaři. Děkuji. Tak co vám říká? Komisař s tím souhlasí. Ovšem, co se vlastně večer stalo? V 7:30 už vám nevolal. Samozřejmě. Jenže můj muž upozornil policii. A pak dlouho mluvil. Já to hned nepochopila. Protahoval rozhovor, dělal to schválně kvůli policii, aby si mohli zjistit telefonní stanici toho člověka. Romeo má volat 36. A co potom? Objevili ho? Ano, samozřejmě. Ale když přijeli, byla už budka prázdná, nikdo tam nebyl. Trvalo jim to dlouho? Ne, to ne, ale byl opatrný. Telefonoval z nádraží. Zahlédl policisty a zmizel. Proč si to myslíte? Je mi to jasné. Zavěsil totiž uprostřed věty. Z ničeho nic najednou. A řekl manželovi, že je lump. Právě proto musíme jednat rychle. Teď už volat nebude. Ani kvůli penězům. Bojí se, nechce riskovat. On ji zabije. Musíte zachovat klid, madam. Uděláme všechno. Odvysíláme vaši výzvu i hned na 3 programech. A na všech rozhlasových stanicích. Zavolejte do tiskové agentury. Zařídím to. Děkuji vám, pane. Bála jsem se, že to nepůjde. Opatrně. François, do režie. Režie je připravena, čekáme na vás. 1. Hotovo. 2. Hned to bude. 5, 4, 3, 2. Máte připraveny titulky? Sedněte si. Zaostři mi to. Pojďte mi tam to 2 kilo. Nesmíte mít trému. Myslete na to, co říkáte. Ano, a tam trochu ubrat. Můžeme si o tom ještě spolu promluvit. Můžeme si napsat i krátký text, pokud byste chtěla. S papírem v ruce si budete možná připadat trochu jistější, ne? Já nemám strach, vím přesně, co mu řeknu. Pozor, vysíláme to naostro. Musíte mluvit velice prozíravě, madam. Volit správné výrazy, protože jediné slůvko vás může zničit. Únosce by mohl zapochybovat, kdežto on vám musí uvěřit. Až budete chtít, vyjedem. Budu velice opatrná na každé slovíčko, uvidíte. Až budete chtít, pane řediteli. To záleží na vás, madam. My máme času dost. Můžeme začít. Spěchá to. 5, 4, 3. Dobře mě sledujte, ano. 1. Udělám tohle a vy začnete mluvit sem. Tam? Jedem. Dámy a pánové, kruté drama nás nutí, abychom narušili běh vysílání. Omluvte nás laskavě. Zajisté budete mít pochopení pro naši iniciativu. Dnes odpoledne bylo ve Versailles uneseno děvčátko ve věku 7 let. Jmenuje se Laurence Girárová. Je to dcerka majitele garáží. K tragické události došlo, když se vracela ze školy. Další podrobnosti vám nezdělíme. Každá neopatrnost by mohla mít vážné následky. Matka chce promluvit k tomu, kdo unesl její dítě. Předáváme jí slovo. Zachovejte klid, madam. Máme dost času. Ano, pane, chci mluvit k vám. Nevím, co jste zač a nevím také, kde jste. Ale dívejte se na mě, sledujte mě dobře. Můj muž zavolal policii, myslel, že to bude lepší. Já o tom neměla tušení. Teď už se nemusíte obávat. Budete jednat pouze se mnou, ujišťuji vás. Nebude žádná policie ani žádné odposlouchávání.
Klidně zatelefonujte. Uslyším vás jenom já. Věřte mi, pane, že se nikdo nedoví o naší úmluvě. Bude to jen naše věc. Podívejte se na mě. Vidíte, že vás neklamu, nemůžu lhát. Záleží mi na jediné věci, pochopte. Na mém malé děvence. Dám vám peníze. Přinesu je sama tolik, kolik si řeknete, pane. Žádejte cokoliv, udělám všechno, co budete chtít. Ale vraťte mi mou zlatou děvenku, snažně vás prosím. Je její páro. Paní Žirárová, kdy unesli vaši dceru? Jděte na stranu. Ani by nám Kolikrát vám říkám? No tak uvolněte věc. Uvolněte ten věc. Rozuměli jste? Uvolněte ten věc. Paní Žirárová. Paní Žirárová. Puste, nechte mě, puste mě! Není žádný biograf, nechte toho! Kolik chtěl? Tak nechte toho! Kolik chtěl? Jaké je výkupné? Co vám říkal? Kolik chtěl? Máte podezření? Koukejte vypadnout, jste drzí jak vši. Ještě nevolal? Ještě nevolal? Ne, neozval se. Nikdo. Nikdo. Nač ještě čeká. Kam je si odvez? Co s ní dělá? Chudinka malá. Takové malé děti jsou přece strašně citlivé. Ale mami, děti rychle zapomínají. Za pár dní nebude vědět nic. Jestli to udělal nějaký cvok, je tam s ním úplně sama. Proboha, mlč. Ano? Ano, Ellen. Kluci, ty svině, teď můžou strát telefon. Všichni volají jako blázni, bratranci, sestřenice, sousedi. Čert je vem. Takový svinstvo. Proč se to stalo zrovna nám? Co je to za zrůdu? Neměl svolat policii. Už o tom nemluv. Proboha, o tom nemluv. Ano? Ne, pane Klemáne, nic nevíme s Bohem. Mohli jsme klidně zaplatit a byla by tu teď s námi. Nemluv o tom, kdo to mohl tušit. Co mám dělat, proboha? Ano? Nechte nás na pokoji, prosím vás, čekáme telefon, tak už dost! Já vím, že to byla blbost. Já to vím. Já vím. Poslyš, mami. Snaž se Bernára pochopit. Takové výkupné. Musel by dát všecko, co má. Zrujnoval by se. Co to meleš? Snad nemyslíš, že jsem je volal kvůli prachům. Pro mě nemají žádnou cenu. Já bych dal za svou holčičku to poslední, třeba i krk. On to tak nemyslel. Promiň, Bernáre. Kurvy, svině, svině! Jak dlouho nás ten všivák bude tejrat? Ale on mi mou holčičku vrátí, ten mizerný špinavá! Proboha, přestaň už, nebo zešílím! Ano, máš pravdu. Musíme být klidní. Nesmíme ztrácet nervy. Musíme čekat, čekat.
Vážení přátelé, za okamžik se spojíme se štábem našeho druhého programu, který přesídlil do Versailles, kde vládne silné vzrušení. Hovoříme k vám dnes večer z Versailles, kde se před domem rodiny Žirárových shromáždili stovky obyvatel města i okolí v očekávání dalších zpráv. Všichni jsou otřeseni hrůznou událostí. Prosím. Je to hrozné. Takové utrpení pro matku. Je to hrozné. Je to nejstrašnější zločin proti lidskosti. Ale přátelé, musíme... Proč takhle žvaní? A zrovna teď? Proč nejsou sticha? Musíme je zarazit. Prosím, klid! Budeme čekat 2 roky, než ho odsoudí. Prosím, klid! Vy si to s ním vyřídíte. Právě se otevřelo okno. Ano, ano, je to ona. A my všichni si s bolestí uvědomujeme, jak strašná pro ní musí být tato noc. Ale jestli to dá, to dítě nemone, to se nedovolí. Uklidni se. Zavři to okno, pro boha. Ano, ale uklidni se, musíme být klidní, sama si to říkala. Halo? Mluvte, mluvte. Zrovna si koukám na televizi, paní Žirárová. Řeknu vám, že jsem úplně odvázaný. Když se něco takového stane lidem, jako jste vy, který máte prachy, baráky, pára, to jsem vždycky přímo nadšenej. Patří vám to. Kurvo! Hajzle! Paní Žirárová! Paní Žirárová! Poslouchejte dobře. Musím s váma mluvit. Já vím všechno. Paní Žirárová, vím, kde je vaše děvčátko. Tak otevřete. Ona je má. Paní Žirárová. Já ji unesla. Teď patří jenom mě. Víte? Poslouchejte mě. Je u mě spokojená a vůbec nechce k vám zpátky. Pusťte, tak uhněte. Jsem její matka. Její pravá matka. Pustíte mě. Ne! Puste mě! Co se mnou děláte? Nikdo ji nenajde! Tu holčičku nikdo nenajde! Musí umřít! Chudinka malá musí umřít! Ta holčička umře! Paní Žirárová! Umře! Ona umře! Pokud jdete ven kvůli té ženské, nemá to smysl, je pomatená. Policajti ji znají. Vítám tě, tatínku. Je to hrůza. Jak jsem to zaslechl v televizi, sednul jsem do auta a jedu k vám. Taková hrůza. Jak se to mohlo stát, pro boha? Můžu vám něco nalít? Co pak jí služka nechodí naproti? Ovšem, pravidelně. V poledne mi volala do garáží, že jí stůně matka. Dala jsem jí do zítřka volno. Ze školy až sem, to je dálka. Při tom, co se dneska děje. Jenže ona neměla jít domů. Šla na hodinu klavíru a to je 500 metrů od školy. V 6 bych ji byla vyzvedla. Samozřejmě. Vy za to jistě nemůžete. Tak proč to říkáte? Já vám nic nevyčítám, Madeleine. Poslyš, když ti volal v 7:30, říkal ti o peníze. Chtěl výkupné. Ano, ale o to se nestarej. Rád bych to věděl. Řek ti přesnou sumu? Táto, netejrej mě zbytečně. Tak se hned nevstekej. Tak o tom nevykládej. Je to má věc. Halo? Co říkáte? Rádio, rychle, France Center. Děkuji vám, Ellen. Nějaký svědek ji zahlédl v autě. Krátce na to četníci auto zastavili před vjezdem do Udanu. Ačkoliv popis odpovídal zmíněné Laurence Girardové, šlo o dcerku majitele velkých. To je ale taky blbost. Jestli to slyšel, tak ví, že policajti mají pohotovost. Tentokrát v tom nejedu.
Nemůžu za ty hovada, který tam volají. Ale policie toho nechat nesmí, když si to přejete. Konají svou povinnost. Diskrétně, prosím, ale pokračovat musí. Nemůžete mlčet. Neuvěřitelné, jako na schvál. Tak o kolik si řek? Prosím tě, táto. Chceš to vědět? Ale doopravdy. 250 milionů. Slyšel jsi dobře, 250 milionů. 250. Jak si poradíš? Nezůstane ti nic. A co mám teda udělat? Zaplatit to musím, tak co? Prodám akcie, střelím všecko, co se dá. Dobře, ale až ti zavolám, můžeš se přece aspoň pokusit. Aby to o něco srazil. Víte vůbec, co říkáte? Chápete to? Jistě líp než vy. Na vás může chtít miliardu. To se to rozhazuje. Vaše peníze to nejsou. Boha, buď stichá. Žena ti nepřinesla ani frank. Jejího syna živíš 10 let. Je to povaleč, který k ničemu není. S tím platem sekretářky, co jste měla, když jste se poznala s mým synem, byste dneska moc nevyskakovala. Buďte už sticha, ano? Ani nápad. Já na to dítě myslím tak jako vy. Ale to neznamená, že zaplatíme tolik. Jděte. Buďte sticha nebo jděte. Tak dobře. Ale pamatuj si, až budeš chtít peníze, se mnou nepočítej. My dva jsme skončili. Skončili, rozuměl jsi mi. Tak si to pamatuj. Dobrou noc. A kdo je tenhle pán? To je táta v našich garážích. A to jsem já? Ano. Máš dojem, že jsem větší než garáž? Ano, maminko. Co můžem dělat? Já s ním chci taky mluvit. Kdybych chtěl nevím co, tak to... Pš, Bernáde, pš. Zatím klid. Běž si lehnout, Michele. Aspoň trochu si musíš odpočinout. Ne, mami, zůstanu s tebou. Ne. Co když to bude trvat ještě dlouho? Zítra nás vystřídáš. Jen běž. Tak dobře. Možná, že usnu. To je v bémol, dráhoušku, musí tam být des. Vidíš? Des, B. Des, B. Ale hraješ to krásně. Počkej dneska po hodině. To ti to zahraju úplně bez chyby.
Budeš koukat. Pospěš si, holčičko. Sylvie už na tebe čeká. Nezapomněla jsi na úkoly? Večer na shledanou. Ten darebák. Na co čeká? Proboha. Snad jsem ho nerozbila. Ne. Funguje. Dej mi cigaretu, ano. Díky. Ještě pořád nic. Udělám aspoň kávu. Tak dobře. Ale ne, uvařím ji sama. Děkuju. Běžte si, trochu zdržím. Jestli zavolá, tak mu nic neřeknu, slibuju vám to. Dojdu pro vás. Že to není pravda, co mi lidi dole povídali. Vy jste to nevěděla? Vy jste neposlouchala televizi ani rádio? Vůbec nic, jinak by jsem určitě hned přijela. Kde pak jste dneska spala? Přece u matky. Milost paní to dovolila. Ale ano, Sylvie, jděte uvařit kávu. Milost paní, to je strašné. Víte, že se nám dneska vrátí. Ano, jistě. Uvařte tu kávu. Ano. Halo? Ne, nic nového. Ne, bohužel. Dneska jsme noviny ještě vůbec nečetli. Ne. Ano. Děkuji, pane. Samozřejmě, přece o nás nebudou mluvit každých 5 minut. Co je to? Dopis pro tebe. Nefrankovaný. Je to jen příjmení. Nerad bych překážel, já radši odejdu. Ne, ani nápad. No. Její skladbička. Včera ji měla sebou. Silnice do Bois-d'Arcy, dnes ve 22 hodin. Buďte sama. Výkupné ve v Brašně. 4 kilometry před Mervilliers je transformátor. U něho najdete malý balíček. Nastoupíte do vozu, balíček otevřete. Když budete jednat podle mých pokynů, získáte svou Laurence. Silnice do Bois-d'Arcy, dnes ve 22 hodin, buďte sama. Výkupné ve v Brašně. 4 kilometry před Mervilliers je transformátor. Ten darebák musel tu dneska být. Využil toho nočního zmatku a hodil to mezi tím do schránky. Už to skončí. Ty tomu nevěříš? Ne, to ne. Ale měl nám radši zavolat. Byl bych chtěl Laurence k telefonu. Syn má pravdu. To není důkaz. Kdyby jsme ji byli slyšeli, mohli jsme mít aspoň jistotu, že je... Já myslel jistotu, že je v pořádku. $195.
195. 196. 196. 197. 197. 198. 198. 199. 199. 200. 200. Tak tady je 1 000 000. 100 milionů starých franků. Jeden. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. Vážně si myslíš, že mě nebudou večer sledovat? Jsem o tom přesvědčený. 6. Neboj se, mami. 7. Promyslel jsem to. 8. Já nejsem klidná. 8. Neměla byste tam jezdit sama, Madeleine. Dejte si pozor. Ten lump je schopen všeho. Nemůže spáchat nic horšího, než spáchal. Madeleine, slyšíš? Já tě nemůžu nechat samotnou. Pojedu s tebou. Neblázni, proboha. Musíme jednat tak, jak si přeje on. Musím být sama. Schovám se do auta, neuvidí mě. Proč tak vyvádíš? Čeho se bojíš? Já nevím, bojím se všeho a ničeho. Bylo by to nebezpečné. Bernáre, musíme si pospíšit. Tak běž. Buď klidná, mami, dobře to dopadne. Až se Laurence vrátí, tak to s ní hezky oslavíme, ha? Počkejte, co to děláte, prosím vás? Vraťte se brzy. A to musí vědět. Zastavte ji, potřebuje mašinu.
Máte poruchu? Vůbec ne. Jestli vám můžu nějak pomoct, tak beze všeho. Neobtěžujte se, já se vás neprosila. Paní Žirárová? Ano? Paní Žirárová? Ano, pane, poslouchám vás. Paní Žirárová? Jsem tady, pane? Paní Žirárová? Jsem tady sama, jak jste si přál. Co mám dělat? Pane, prosím vás, mluvte. Mluvte. Paní Žirárová, zmáčkněte červený knoflík, ať vás slyším. Prosím vás, slyšíte? Slyšíte, jsem tady. Policie nic neví, jsem sama, vůbec nikdo nic neví. A co peníze? Ano. Máte výkupné? Je v Brašně, 250 milionů přesně na frank. Nastartujte a jeďte 70-kilometrovou rychlostí. Ano, pane. Vyjíždím. Jedu 70, pane. Na další křižovatce. Záhněte doprava. Ano, pane. Odbočila jsem vpravo. Jeďte dál. Prosím, pane. Odbočte doleva. Na silnici číslo 149. Jedu po silnici číslo 149. Jedu dál. Pozor. Uvidíte most. Ano, pane. Na mostě zastavíte. Ano, pane, jsem na místě. Brzdím. Zastavila jsem. Já jsem pod mostem. Hodíte mi peníze a vysílačku. A má dcera? Couvněte s autem. Vpravo zahlédnete silnici, která klesá k potoku. Pojedete po ní až pod most. Je tam vaše dcera, čeká na vás. Laurence? Laurence! Laurence! Pospěšte si. Ještě vysílačku.
Florence? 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 Prosím vás, uspíte nebo co?
Usnula a přehlídla zákaz vjezdu, co? Ona je na mol. Ty se mi líbí, tyhle sváteční šoférky. Čerta by to vzal. Ukažte mi papíry. Kam jste to koukala? Stůjte! Ty bych hned jednu vrazil. Takovýhle pirátky já mám vůbec nejradši. Pane bože. To je paní Žirárová. Ta paní z televize? Tady se stala vražda, má v autě mrtvolu. Běžte pro policajty. Jde někdo pro policii. Prosím vás, buďte tak hodný, nechte mě odjet. Tak zavolejte sakra ty policajty. Vidíte, že má ve voze mrtvolu. Pusťte. Slyšeli jste to? Tak dělejte něco, zavolejte ty policajty. Radši tam zajedeme. Prosím vás, proboha, nechte mě odjet. Proboha, nechte mě. Nechte mě. Prosím vás, nedívejte se tam, nic tam není. Nechte mě, proboha. Paní Žirárová, můžeme vám nějak pomoct? Nechte mě odjet, nic tam není, mějte ruku. Jenom váš manžel. Co je vám do toho, nedívejte se tam, nejde. Už je tu policajt. Jsou tady. Rozejděte se, rozejděte se. Nepřekážejte, prosím. Nepřekážejte. Rozejděte se. Kolikrát to budeme říkat? Rozejděte se. Jděte. A co já, inspektore? Aspoň protokol, ne? Jak k tomu přijdu? Uzavřete prostranství. Pole, viděte tamhle. Díky. Ne, paní, nemůžete odjet. Nesmím vám to dovolit. Ale proč ne? Já musím jet. Na to je zákon. Nesmíte odjet a hotovo. Počkáme na komisaře. Ne, co je mi po něm, já jedu. Ne, paní, prosím vás. Chci klíčky. Ne, vyloučeno. Bude tu brzy. Spolehněte se, budou tu hned. Tak se aspoň můžeme podívat na číslo pojistky, ne? Dejte s tím teď pokoj, člověče. Nepřekážejte. Postupte zpátky. Jděte stranou. Kam se hrnete? No, nepřekážejte. Kolikrát to budu říkat? No tak. Paní Žirárová, komisař Bolár. Vy jste komisař? Co se tu bude dít? Tak odchod. Co to má znamenat? Tady. Tak odchod, už ať jste pryč. Pojďte ven, prosím. Čtenáře našeho listu by zajímalo, když Dala si mu vyšlo, ne? Vypadněte! Uvolněte mi. Tak prosím. Pojďte se mnou. Zůstanu u svého dítěte. Pojďte. Ne, dejte mi klíčky. Tak paní Žirárová, pojďte s námi. Vůz tady zůstane. Dejte mi pokoj, musím domů se svým dítětem. Paní Žirárová, prosím vás. No tak... Já se vás o nic neprosím. Mějte rozum, paní Žirárová. Nemá to smysl. Dejte mi pokoj, neopustím ji.
Je to má holčička. Proč tam? Ne, nechte toho. Zpátky. Okamžitě zpátky. Proč ji odvážejí? Já vám to zakazuju. Je to má holčička, proč mi ji odvážíte? Já si nepřeju, aby odvezli moje děvčat. Musí to být paní Žirárová, provedou pitvu. Ale já to nechci. Bernarde! Jak se to stalo? Tak mluv! Dejte nám pokoj, bando špinavá! Nechte nás na pokoj! No tak, mluv. Ne, pane Žiráre, ne. Nejdřív musí mluvit se mnou. Co to znamená, komisaři? Protože přijela autem. Sama, s vaší mrtvou dcerkou. Uvážit musím všechno. Vlezte mi na záda, já to chci vědět. Pane Žiráre, prosím vás. Stala se vražda. I když je to matka oběti, jsem nucen vyslechnout ji okamžitě beze svědků. Samotnou. To je zákon. Pochopte. Za tohle to vám rozsekám hubu na cucky, já vám rozbiju hubu, Pusťte mě, slyšíte, já chci za svou dceru, já musím vědět, jak to bylo. Pusťte mě, vy hajzlové, pusťte mě. Mami, co se stalo, pro boha? Je to hrozné, Michele. Šéfe. Měla v tašce tenhle anonymní dopis. Pojedete s námi taky. Musíme vás vyslechnout. No tak pojďte. Madam, pojedem. Mervilier, transformátor a balíček. Jaký balíček? Co v něm bylo? Co to bylo? Když budete jednat podle mých pokynů, jaké to byly pokyny? Řekněte mi, kam jste odvezli mou dceru. Musíte nám povědět, kde jste ji objevil. Můžete nám nevědomky tajit nějakou závažnou okolnost. Kde je má dcera? Nemáte na ní právo. Dnes v noci už ji neuvidíte. Kvůli pitvě. Bude to trvat až do zítřka. Pitva? Budou jí řezat? To přece nesmíte, ona je má. Vaše dcera teď patří právu. No tak. Řekněte, kde jste ji našla. Buď mluvit nechcete, nebo nemůžete. U kriminálních případů existují jen 3 kategorie osob. Je to oběť, svědek a podezřelý. Svědek, který odmítá výpověď, se stává podezřelý. Dokud nepromluvíte, zůstanete tady. Já se to musím dovědět, paní Žirárová. Vrah nesmí běhat na svobodě. Tady je záznam. Je 7:30, paní Žirárová. Volám vás podle naší dohody. Dejte mi manžela. Řeknu mu, kde a jak mi předá výkupné.
Je to vaše vina. Viděl vás na tom nádraží a proto ji zavraždil. Naše dceruška zaplatila životem. Balíček? Jaký balíček? Co v něm bylo? Vysílačka. A on tou vysílačkou mluvil? Co vám říkal? Kudy mám jet? No a? No, po silnici. Po které? Vlevo? Vpravo? Vpravo. Číslo 231. A pak? Potom první silnici vlevo. 649. A pak? Pak přišel most. Most Malerb. A pak? Chtěla bych zastavila. Proč to chtěl? Schodila jsem tam peníze a vysílačku. A pak? Zajela jsem pod most, byla mrtvá. A pak? Spojka 816. A pak? Zahledla jsem ji tam ve světle reflektoru mrtvou. Byla v takovém pytli. V jakém pytli? Takový modrý pytel. Kam jste ho dala? Halo. Kde je? Já ho tam někde zahodila. Nesla jsem holčičku. Ta vražda v Senklu. Ať to vezme Kristián, pojedem. Musíme tam. Mám tam jet znova? Samozřejmě. Ukážete mi přesně to místo. Ne. Mami. Ty jsi tady, mami? Přiletěla jsem dneska ráno. Bernárovi bratři přijeli taky. Je mi zle. Hrozně. To je normální. Byla jsi na tom tak zle, že ti doktor dal injekci. Vážně? Už jsou 2 hodiny. Ta moje hlava. Proč je tam venku tolik lidí? Laurence? Laurence! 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 Kde je naše Laurence? Kam dali naše děvčátko? Miláčku. No. Kde je Laurence? Chci ji vidět. Víš, miláčku, oni nám ji nedají domů. A proč? Protože nesmějí, víš? Ale proč ne? Nesmějí, víš? Proč ne? Miláčku, je to zločin a proto musí respektovat zákon. No. Ale ukážou nám ji aspoň. Ano. Tak pojď. Ano, půjdeme. Říkali, že pro ní máme přinést nějaké oblečení. Ale proč vlastně? To já nevím, asi možná, že to, co měla na sobě, to tam musí zůstat pro další vyšetřování. To se tak dělá, je to důkazní materiál. Ano. A ještě něco ti musím říct. Kvůli Laurence. Musíš být hodně statečná. Po té pitvě nám ji nemůžou ukázat jenom tak. Rozumíš? Těch zákroků museli dělat moc. Chápeš?
Jak umřela? Přísahám tě, že mluvím pravdu. Říkali mi, že netrpěla. Uškrtili, ale opravdu netrpěla. Vezmeme jí tohle a tohle. Bernarde! Ten bolár. Ano, to jsem já, Bernard Girard. Dobrý den, inspektore, dobrý den. Dejte mi komisaře. Dobrý den, komisaři. Ano, ano, poslouchám. Ano. Jak to? Cože? Pane bože. A není to omyl, komisaři. Máte skutečně naprostou jistotu, komisaři. Promiňte, ale musíte mě pochopit, komisaři. Děkuju. Děkuju, komisaři. Děkuju. Bože můj, bože můj. Co se stalo, Bernarde? Co ti říkal? To byl nápad prosit toho darebáka v televizi. Zesměšnit mého syna před celou Francii, včetně příbuzných. Prosím tě, nemluv tak. Když vňukala v televizi, byla už naše malá 4 hodiny po smrti. Laurence totiž zavraždili v 5 hodin odpoledne v zápětí po únosu. Opravdu? Musíte přiznat, že já vás přece varoval. Než se zaplatilo, měli jsme aspoň zjistit, jestli je naživu. Já ti nic nevyčítám, Madeleine. Udělala jsi dobře. Nešlo to jinak. Ale já vytrpěl muka. Byl jsem napůl šílený. Pořád jsem si opakoval, vidíš to, zavinil jsi to ty, protože jsi volal policii. Mohlo to všechno dopadnout jinak. Ale teď musím toho lumpa dostat. Já ho dostanu. A všechno ostatní kašlu, jak já ho podržím pod chřtánem. Ale proč jí zabíjel hned? Paní Žirárová! A nechte mě! Už je odporný! Uvažoval jsem o tom všem, když jsi spala. Naše Laurence vyšla ze školy tady. Přesně v 4:30. Její profesor bydlí tamhle, to je vzdálenost 500 metrů. Kdyby ji chtěl někdo odvést násilím, byla by se bránila. Vidíš, co je na ulici lidí, byli by si toho všimli. Ale nebránila se a to znamená, že to musel být někdo, komu naprosto důvěřovala, koho znala. A proto ji zavraždil. Už nám ji nemohl vrátit. Prozradil by ho. Uvažuj o tom a dojdeš k názoru, že toho lumpa dobře známe. Je to někdo z našeho okolí, koho vídáme každý den, kdo nás uctivě zdraví a jak nám úžasně roztomilej. No ale v telefonu, v té vysílačce bych ho musela poznat. Určitě změnil hlas, to je jasné. Ví o každém našem kroku a proto věděl, že služebná má volno a nebude v 4:30 před školou. Kdy jsi vlastně dala Sylvii to volno? V poledne. V poledne volala do garáže a řekla ti, že jí stůně matka. A to mi právě vrtá hlavou. Kdo? Kdo se to mezi 4. a 12. mohl dozvědět? Kdo? Pro koho jsou chodníky, co? Vám to nevadí, že jo? Já nepřipadám v úvahu, protože jsem obědal v Paříži. A co ty, vzpomeň si. Řekla jsi to některému zákazníkovi nebo zaměstnanci? Mluvila jsem s ředitelkou. Měla jen vyřídit Laurence, aby tam nečekala. Ověřovali to. Ředitelka to řekla Laurence až po vyučování. Jinak to ve škole vůbec nikdo nevěděl.
že to je paní Žirárová. Určitě, ano, je to ona. Nemůžou nás nechat aspoň chvíli na pokoji. A Sylvie? To si ověřovali taky. Sylvie odjela za svou matkou a celý den se od ní nehnula. Prosím tě, mami. Sylvie, to jsou nápady. No, a co ty? Neřekl jsi to nikomu? Komu bych to říkal? Já nic nevěděl. Ale jak to? No ovšem. Jen si vzpomeň, byl jsem u zákazníka. Ano, byl s Alfonsim, já to sám dojednával. Paní Žirárová! Slyšíte? Paní Žirárová! Pán Charti, mizerný zvisté! Dejte si říct, pane Žiráre! Máme pro vás novinku! Budete koukat, jakou máme zprávu! O výkupným! Výslové našli to výkupný! Našli jsme to v močále u cesty. 400 metrů od místa, kde byla nalezena oběť. Co to znamená? Dělal to přece jen kvůli těm penězům. Takže je to šílenec. Blázen. Já myslím, že ne. Třeba ho jenom něco vyplašilo. Vy máte stejný názor, komisaři? Odpovězte. Odpovídám až tehdy, když znám. Pojďte se mnou, musíte mi něco podepsat. Pospěš si. Ať nepřijdem pozdě za Laurence. Už budou 4 hodiny. Vy pojďte se mnou. Pohovoříme si spolu. Já můžu zůstat s matkou. Nemáme tajemství. Jenom běžte. Proč tam ty peníze nechával? Nic tvrdit nemůžu, je to jen domněnka, ale výkupné ho nezajímalo. Já myslím, že hlavní bylo tohleto. Je to ten pytel, ve kterém jste našla svou dcerušku? K čemu se zpravidla takových igelitových pytlů používá? Na odpadky. Ano? Měl byste chvilku, šéfe, jde o ten případ ze Sévr. To dělá Bertelo. Ten pytel tu hraje svou roli. Vybral ho záměrně. Vždyť patří do popelnice. O nic jiného zájem neměl, protože sledoval jediný cíl. Narežíroval si, jak vám vrátí dceru, jak vám ji předhodí. Mrtvou, uprostřed noci, na zapadlé lesní pěšině a v pytli na odpadky. Zabil Laurence proto, aby zasáhl vás. Chtěl vám vnutit tu příšernou podívanou. Chtěl vás mučit. Chtěl vás rozdrtit. Jenom vás. Jen a jen vás. To není možné. Nemám nepřátele. Nikomu jsem neublížila. Uvažujte rozumně, paní Žirárová. Mluvme spolu otevřeně. Žádné kličkování. Jste vdaná přes 10 let. Neměla jste během manželství nějaký milostný poměr, avantýru? Nebo jste naopak někoho odmítla? Ne. A co v garážích, mezi personálem, mezi vašimi zákazníky? Nemáte nepřátele? Ne. Mezi sousedy? Ne. Mezi přáteli? Ne. A co v rodině? V rodině? A proč ne? Protože to je absurdní. To je nesmysl, prosím vás. Dobrá, promluvme si o tom anonymním dopise. Ten dopis postrádá logiku. Nemám na mysli text, ale způsob, jakým byl doručen. Nepřinesl ho listonoš, vidíte. Octl se prostě ve schránce na dveřích během té osudné noci. Ano. Možné by to bylo, jenže u vchodu
Hlídkovala celou noc policii, byla tam spousta novinářů. A pokud vrah přinesl dopis osobně, pak hrozně riskoval, protože kdokoliv z nich ho mohl zahlédnout. To neodpovídá jeho typu. Jednal od začátku velmi opatrně. Byl stále ve střehu. Zásadně neriskoval. Takže nezbývá, než se ptát, nebyl ten dopis vložen do schránky? Nikoli zvenčí, ale zevnitř? Ale jak by se k nám dostal? Kudy? Z vedlejší zahrady, na to jsem taky myslel, ale sousedi byli vzhůru celou noc. Tak ho sebou ráno přinesla Sylvie. Kdo? Služebná. Ta ne, policisté jí otevřeli dveře. A ona utíkala rovnou dovnitř, vůbec se nezastavila. Ale pak ten dopis musel hodit někdo zvenčí. Celou noc jsme byli sami. Můj manžel, můj tchán a můj syn. Slyšíte, co vám povídám? Byli jsme tam jen my 4, nikdo víc. Jak to uvažujete? To přece není možné. K čemu mě to chcete dovést? To už jste přehnal, pane, opravdu, to je příliš. Co si to vůbec dovolujou? Proto nás rozdělili. Chtěli tu pitomost slyšet od každého zvlášť. Prevíti. Na kriminálníky by si tak netroufali. To nás museli izolovat jako nějaký gangstry, jako podezřelí živly. Mohli jsme to klidně prodebatovat oba dva. Vlastně všichni 3. Takovou sviňárnu bych to musel provést, aby mě někdo tak strašně nenáviděl. Žádnej podraz jsem jakživ nikomu neudělal. Ani chlapovi, ani ženský, nikomu. Věř mi to. Pro Boha řekni, že mi věříš. Samozřejmě, že ti věřím. Musel spáchat šílenec. Proč to pořád vyvracejí? A máš aspoň dojem, že ten detektiv má na někoho podezření? Ne, nic neříkal. A co ten Bolár, ten se ti o něčem zmínil? O něčem konkrétnějším? Ne, vůbec ne. A tobě? No všem. Na co se tě ptal? Ty jsi tam byl přece zrovna tak dlouho jako my. Na běžné věci dal mi pár otázek, ptal se mě na kamarády, na pár děvčat. To je všechno. Na kamarády? Jsi většině s mámou. A holku si jakživ žádnou neměl. Proč se tě ptal na kamarády? Kdybych byl věděl, že Sylvie nebude u školy, mohl jsem jim to říct. Tmavě šedá sukně se záhyby. Světle šedý svetřík, červeně lemovaný. Rodina Diplantierová. Tudy račte, prosím. Jedna modrá ponožka. Ne, pár modrých ponožek. A pár letních střevíčků z bílé kůže. To je vše. Prosím, madam, tašku si vezměte zpátky. Děkuji vám. Buďte prosím tak laskavi. Pojďte si to překontrolovat a podepište se, prosím. Podepište se zde, prosím. Tohle je vaše. Prosím, vážení, teď jdete vy.
Ano, paní ředitelko. Odpusťte, že vás ruším, ale naše Sylvie nemůže přijít v 5:30 pro Laurence. Nechci, aby čekala na chodníku. Buďte tak hodná a řekněte jí, ať jde rovnou na hodinu klavíru, že pro ní v 6 hodin přijdu. Výborně. Děkuji, paní ředitelko. Uvolněte průjezd. Pozor na automobil. Už je policie na stopě, paní Žirárová? Lidé žádají trest smrti pro vraha. Kdy bude pořád? Jak dlouho jim to ještě bude trvat, než ho dostanou? Nic si z toho nedělejte, paní, spolehněte se, ten Luke si to vypije. To nevíte, to se nedovíte. Jaký má policie? Takže ty jsi nevěděl, že má Sylvie volno? Ne, mami. Ale byl jsi v kanceláři. A když jsem volala do školy, slyšel jsi to. Ale ne, věř mi. No, a nezajímalo mě to. Proč se mě vůbec ptáš? V mnoha městech už byly ustaveny výbory, které pro pachatele žádají trest smrti. Ministerstvu spravedlnosti docházejí telegramy, aby vrah byl nemilosrdně potrestán. Po dohodě s ministerstvem vnitra rozhodl starosta Versailles, že pohřeb Laurence Girardové, který se koná pozítří, bude oficiální záležitostí. Pro Versailles je tento den dnem smutku. Podle odhadu se pohřbu zúčastní víc než 10 000 osob. Pochopitelně se zúčastní především všechny To školy. ne. To nebude žádný pohřeb, to bude lidová pouť. Já si to nepřeju. Ale pozor. 10 000 lidí. Víte, co to pro veřejnost znamená? U přelíčení to zapůsobí. Musel bych při pohřbu myslet pořád jenom na to, že ten zmetek je tam mezi námi, že se nám vysmívá. Ne, budeme tam sami. Rodina. A dost. Madeleine, volal nějaký pan Cortier a chtěl mluvit s tebou. Naléhavě, ale žádný vzkaz nenechal. Cortier? Ty ho znáš? Je to zákazník.
Zločin, který se dotýká všech. Dojetí a rozhořčení. Tentokrát musíme soudit rychle. Do Severního moře bude schozeno 60 tun odpadu. Tento odpad vznikl převážně při výrobě nejrůznějších rozpouštědel. Jed bude dopraven po železnici do Belgie, v Antwerpách pak bude naložen na zvláštní loď, která odpad vyveze na moře. Máme dnes ve studiu odborníka pro tyto otázky. Pan Bule, zástupce našeho... Jste na tom líp. Zůstal vám syn. Pojď se mnou. No tak pojď. Jdi otevřít. Ale proč? Kam pojedem? Co jsem ti říkala? Otevři. Proč to děláš? Kam jedeme? Stejně nás dojedou. Co to má za smysl? Tady je klíč. Proč jdete do garáží? Vy něco víte? Nechcete udělat prohlášení? Vyšlo by to ještě zítra. Komisař Bolár něco zjistil? Pohřeb prý přenáší televize. Je to pravda? Zítra vás prý navštíví starosta. Vysílá to rozhlas. Můžeme to potvrdit? Byl z kanceláři. Věděl jsi o Sylvii. Proč mi lžeš? Ne, mami, přísahám. Co máš s tím telefonem? Kde jsi byl v 5:30, když Laurence šla ze školy? Pověz mi to. Vždyť to víš. Přece u zákazníka. Ve Výdavre. Sama jsi to dojednávala. U pana Cortiera. Nesmysl. Cortier mi volal a já jemu. Proč tě scháněl? Protože tam byla policie. Ty jsi k němu přišel ve 5:45. To je možné. 3/4 hodiny, to je toho. Nekoukám na hodinky. Co se starají, blbý fízlové? A když v 7:30 volal ten únosce, taky si nebyl doma. Kde jsi byl? A co výkupné? 2 auta byl tvůj nápad. Já vím, ale dohonili by tě. Jako teď. Kam jsi jel se svým autem? Jsem, ale přijel jsem z druhé strany, protože jsem mi musel zmást. Ale proč? Tou dobou už jsem dávno byla pryč, stačilo jenom objet blok. Zdálo se mi to jistější. A co pak? Potom jsem se vrátil domů. Za jak dlouho? Okamžitě. Okamžitě? No jasně. A ten dopis? Jaký dopis? Kdo ho tam hodil? Proboha, vzpamatuj se, proč se ptáš? Kdo ho tam dal, Michele? Já o tom nevím. Kdo ho dal do schránky? Krucifix! Už toho mám dost! Co to chceš na mě hodit? Michele,
Pro boha tě, prosím, mluv, pověz mi to. Michele. Kde pak? Teď budu pro změnu poslouchat já. Nebudem kolem toho pořád přešlapovat. No tak to vyklop, vyjádři se. A proč jsme tady najednou jen my dva? Ty přece před mužem nic netajíš. Proč tu není s tebou? No tak, za jeden si pro něj nemusíme nic zatloukat. Nebo máš strach, že ti něco vyčte? Deset let ho obšťastňuješ. A kdybych i provedl, co ty myslíš, tak to, jak se teď žere, je za všecko ubohá splátka. Mámo, já byl pro tebe vždycky vzduch. Zeptala ses mě, jestli s ním chci žít já. Proč ses vdávala? Mohli jsme žít spolu. Kde pak? Půl roku byl táta pod Brnem a už jsi našel tohle prase. Já si to pamatuju. Víš vůbec, co jsem vedle vás dvou vytrpěl? Denně se na vás koukat jako vůl. Šklabit se na něho, tvářit se mile. Držet hubu jako pablb, aby si nic nedomyslel. Já musel, ne? Byl ke mně tak vlídnej. Už mlčel. Mlčel jsem 10 roků. Ty jsi čekala, že se ta komedie povleče do nekonečna. Michele. Jenže já už to nemohl vydržet. Já se propadal hambou. Každý večer za tebe, že se s ním válíš. Víš, co to je propadat se hambou? Večer co večer? To, nač jsi přišla, to není vlastně ani tak moc vedle. Já měl důvod jí zabít. Tu tvou pačesatou holku. No tak, mami, do toho. Jenom si posluš. Jen mi dej. Posluš si. Na co čekáš ještě? Přidej. No tak, ještě trochu. Jenže maminečka už je z formy. No tak. Prosím. A teď ta nejhorší věc. Udat mě. Jinak se vezeš se mnou. Co ti brání? Spoluvina? Výčitky. To bude ono. Výčitky svědomí jsou zřejmě bolestivá záležitost. To neznám. Já měl naopak rajský pocity. V těch posledních dnech, když jsem pozoroval tebe a pana Chotě. No to byla fantazie. Mami, máš tady nefrankovaný dopis. Jeď pro Laurence. Pěkně to oslavíme. A děvenka byla v kufru mýho vozu. 10 metrů od tebe. Píchneš to na mě, nebo mám jet k fízlům sám?
už víme, kde je východ. Co jste tam dělali takovou dobu? Vy jste tam něco hledali? Tak mluvte. Kam jedeš? Policajti jsou tamhle. To není jejich věc. To se týká jenom nás dvou. Tak to ne. Jen ať to každej ví. Chtěl bych vidět kušnu tvýho muže, až se to doví. Bude čumět, že ten smrkáč, ten cucák, něco takového dokázal a u soudu to vyložím. Ty k soudu nepůjdeš. Poznají, že jsi blázen. Na to si přišla až za 19 let? Jestli doufáš, že mě vrazíš do cvokárny, seš vedle. Jen se opovaž prohlásit mě za blázna. Jsem normální. Úplně normální. Jenomže já měl kuráž dotáhnout to do konce. Takových by bylo, jenže právě oni tu kuráž nemají. Já ji měl. Já si trouf to udělat. A u soudu budu žádat smrt, chápeš? Aspoň vám tak zničím život na do smrti. Tobě i Bernárovi. Co to děláš? Snad mě nechceš zachraňovat, prosím tě. To už by mohlo stačit, ne? Obrať to. Vrať se, nebo jim to vyklopím. Poslouchej! Co se děje? Zastav, nebo jim to všechno vyklopím. Zastav, co blázníš? Co to vyvádíš? Zastav!